Takže čaute lidi, vítám vás u dnešního videa. A jak jste si podle názvu mohli všimnout, budu pušovat Mandy na 20. rank. Ano. Jestli se vám tohleto video bude líbit, tak rozhodně dejte like a odběr. Tak my si ji tu prozatím najdem. Tak. Máme ji momentálně na 0 trofy. Jo. Takže nám zbývá 500 trofy. No, tak dobře, no, jdeme. Já bych to zkusil v důl, no. Tak jdeme na to. Rozhodně dejte na tohleto video like. A na můj kanál dejte odběr a zvoneček, až nepřijdete o další moje video. Jo, a co je to tu za mapu? Co to je? Jak mám v tomhletom pušnout Mandy na 20. rank? Tak to bude ještě těžký, no. Jako říkám vždycky, no. To nesmí chybět. To bude těžký, no. Kámo, čaku. Já tam někoho viděl dole, já tam dole někoho viděl. Jo, tak ty tu budeš kempit, jo. Tak to mi fakt pomůžeš pušnout 500 trofy. Počkej, jaký byl reálnej. 47 HP má, kámo. Teďko už nás jako zpomalit nemůže, když jsme v tom geři, protože už si to všechno vyplejtvala, už to udělala 3krát. Čaku, já tě chci sundat. Tě sundám. Ha! Cipni! Tak. 10 powerů. Ajajaj. To se obávám, že nedáme. Kámo, Cindyho perle. Ne. Já dával ultimátku. Ale nic. Už 80. Máme 7. rank. Jo. Ale pořád nám zbývá 420 trofy. Hned vedle nás je tým, jo, no tak to je super, no. Ano. Být tebou perle, tak to nechodím. No, já to říkal. Tak. Kde jste? Já se bojím. Počkej, to je bůl? To je bůl? A proč tam chodíš, ty vo? Čo je tady, že? No super. Máme 50 trofy, ty pič. Já se dneska nechci rozčilovat. Já se dneska fakt nechci rozčilovat. Představte si tyňoučký provázek, úplně nejtenčí provázek na světě, který se dá lehce přetrhnout. To jsou moje nervy, kámo, to jsou moje nervy. Ještě tenký provázek, který se přetrhne, i když ho dáš do mikrovlnky na 1 sekundu. Cípni, bule, cípni. Yes. Zabil jsem bouhu, ale ještě to bule. Bazo zabil, tak já bych mohl zabít toho Baze. Baze rakyťáka. Tam je Lula, Tak, to se ryb. Jsem dal zbytečně to útoní. Já jsem se prozradil. Já jsem pitomej. Tak kámo, to si myslím, že dáme. Máme 8 powerů. Bu. No kdo pak tu na nás vybafnul? Tým, jo?
Yes. Ještě tady je bas. Já viděl, že tam je. Haha, nestíhnul, kámo. Tak. 10 powerů, si myslím, že jsme nejsilnější tým. No a vím, že jste tu. Co? On mě sundal? Však, jak to? Však, ne. Má hypercharge! Kámošek, my nemáme ani 10. rank, more. Dobře. Kámo, to je nějaký ukrajinský nus, bravo, ne? Tady to hrajou sami Ukrajinci. Tak. Dobrá! Ha! 40 trofy. 40 trofy, ano. Ano, ty pi... Kámo, nejde. Schválně do komentářů napište, kolikrát jsem v dnešním videu to řekl. Kámo. Dobrý, nejdou se. Já se vždycky bojím, že ten tým půjde za 2 paury. 2 paury? Kámo, to je požehnání, kámo, to je požehnání. A víte, co je ještě větší požehnání? Že jsem si až teď všimnul, že se mnou hraje Nany. Ahoj, Franku. Ahoj, Boue. Ahoj, Bazi, jak se máte, ty pi... Já si musím vyčistit reproduktor. Tak. Tam jdeme Ember. Kámo, kam byš šli? Ukrajinská. Počkej na mě, ne? Si daj. Vajte, ten borec. Tak no. Tam tady další. Jak? Ne. Aha. Já na to začnu těžce Ano, budu na to těžce kadit. Tak kámo, ale když mi tohleto video nepůjde otevřít v té aplikaci, tak jmenuje. Kašlu na youtuberství, kámo, budu na to počkej, já to do ní trefila a jeho to nehytlo. No, co to bylo? What the fuck? Holy moly. Kámo, já s Bou je mrtvej a tady ještě někdo bylo. No Sandy je tady neviditelná, jo. Teď už ne. Ale je někde tady. Kámo, umři! Já ho neumím ani trefit! No tak. Ale no tak. Přesně mě nebude to takhle super sele. Počkej, mě ty hvězdičky hitujou. Umři! Tak.
Bůh má 11 Paulů. Tak to se bojím. To se bojím. Až těžce bojím. No počkej, jsem s bouem. Aha. Tak ty pič. No tak ty pič. Je to netrefilo. Chtěl bych jí pomoct, že jo. 6000 HP mi to ubralo. Tolik. Šibás. Co to děje? Tohle mi se pohne. Ne. Co? Kamo? Ta by se zrodila. Ale nepřežije to. Tak aspoň ten 12. rank, hele. Aspoň ten 12. rank, máme plus 80. Dobře. Aby to zkusila s jiným skinem. McMandy bych to zkusila. McMandy. To je pěkná. Tak jdem na to, more. Jestli bude těžký pušnout tu Mendinu na 20. rank, tak to možná bude na party, jo. A tady je power. A proč mi zvoní v uší, kámo? Bum, hotovo. Zničeno, more. Kámo, další bow, jo. Kámo, bow zabil bowa. Dobře. Ježiš, kamu. On se znovu zrodí. Kámo, tak rychlý? Tak jsem nečekal. Tak to jsem nečekal, že prohrajeme, more. Kde jsi? No, kde jsi? Hejzle. Mám 5 powerů. Haló. Tak. Kamu, ten bow, ten okolo sebe. To když je to u mě tak jde vidět strašně moc. Ultimátku, kamo! Hejte, však mohl být mrtvý. Ten, jak se jmenuje, Buster. 14. rank, zbývá nám ještě 6 ranků, aby jsme měli 20. rank. Dobře. A vedle nás je Frank. A Edgar, to nedáme. Tak to radši zdrháme, no tak. Kdo to byl? Já zabil Edgara. What the To jsem asi neměl vylezat z toho keře. Co, nebrčí duhu? Dobrý. Neslyšeli, no! Odbav. Bavíčku, čátičky tady, no. A ta ultimátka se neumí trefit, more. Nezdrhej. Ne 5, 4, 3, 2, 1, kámo! Hej, ale začínáte mě štvát. Ano? Tam Edgar, kámo, požehnání. Kámo, Bůh na mě promluvil. On se mnou hraje Edgar. Pane bože. Můj bože, děkuju, že jsi mi dal Edgara jako teammatea. Děkuju ti moc, jsem ti vděčný. No já se ani neumím trefit. Ale chcípni, čaku. Ahoj. Ahoj, ano, ty vole. Ne. Proč
tam chodil. Kámo. Hej, já to normálně udělám na party, kámo. Já to normálně udělám na party, ano, ano. Tak pojď. Kde jste, hejtlové? Ne, teďko nechci prohrát. No pojď, Bibino, jo, zabij mě. Ano, Leone. No, přidej se k ní, ano. No počkej, to byl fejkový Leon. Cipni. Do pytle. On je neviditelný. Já zdrhám, no. Nech mě být, prosím. Jak utekl, se bojí. Au, Ember. Ahoj, Ember. Ty zabijeme? Ano. No tak to se mi líbí, ano, very good. Tak, kde jste? Je to fejkovej zase. A teď jsem se netrefil. On je neviditelný. Ne, sakra. To jsme pokadili těžce. Tak druhý místo, no. 280 trofej. No, tak já si myslím, že to na ty party udělám. Takže lidi, já si myslím, že by to pro tohleto video stačilo. Já se s váma loučím a zatím čus.